moc velkou radost ti dělá pokrok, který klub Rytíř udělal v posledních dvou letech, nejenom výsledkově, ale jeho image jde nahoru, máš to velkou radost? My jsme spokojení, jakým způsobem to jde dopředu, co se týče umístění, taky toho imiče, i práci s mládeží, s trenéři, všechno celkový, taková práce okolo klubu, ta celková image si myslím, že šla poslední dva roky hrozně nahoru. Jak moc ty právě dáváš záležitosti na mládeži? Nám jde hlavně o to, aby jsme jim něco předali ty mládeži, aby se naučili pracovat, aby mohli to, co se naučí během těch třeba 10, 11, 12 let, co trénujou tady u nás, aby to mohli použít do života, nejenom hokej, pokud se neprosadí v hokej, ale celkově v životě, aby se naučili disciplíně, respektování jeden druhýho, a tvrdý práci, aby dělali všechno naplno, ale s úctou, všechno v mezích, všechno v pravidlech, čestně. Jo. To jsou vlastnosti, které se ti budou hodit v životě, nejenom v tom hokeji, ale celkově v životě, a to se snažíme prostě tím mládeži nebo tím klukům nějakým způsobem štípit do hlavy. Co říkáš na soužení útoku Pavel Patera s Petrem Tenkrátem a Milošem Hořavou? Myslíš, že by to mohl být nejenom nejlepší útok Kladna, ale i že bys mohl být velmi úderný i v rámci celé extraligy? Tak záleží na nich. Já si myslím, že tu svobodu té hry dostanou. A že naše, i když máme další tři liney, které si myslím, že jsou kvalitní, jsou bojovný, tak naše první pětka by měla být úderná pětka, měla by se starat o všechny góly, budou hrát většinu přesilek nebo většinu času na přesilek budou trávit oni, budou dostávat větší svobodu než ostatní pětky, tak bude hodně záležet na jejich výkonu. Jak budou hrát oni, dá se říct, tak bude hrát naše mužstvo. Kdo si myslíš, že díl vydrží a déle bude hrát, ty nebo Pavel Patera? Nebo myslíš, že byste se jednou mohli rozloučit s aktivní kariérou tady v kladenském dresu? Oběma 42 let. Všechno. Mně je 41, teprve. Děkuji. Až v únoru. A všechno. Patý je o rok starší, jo, ale podívej se na Selene, ten je o dva roky starší a hraje na výborný úrovni. Takže tam jde jenom o jednu věc. Chuť hrát, to si nemyslím, že člověk ztratí. Jediné, co můžeš ztratit, je chuť trénovat. Jakmile ztratíš chuť trénovat, tak jenom otázka času, kdy musíš skončit. A nebo budeš pro smích. Takže všechno záleží na tom, jestli ztratíš nebo nestratíš chuť trénovat a udělat pro to maximum.